Vedeți la acolo, stui! Vine poșita zbrani! Stui! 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 Mereți la acolo, la acolo, da! Pekni si ruce mei na hlavou! Lení si nám břicho! Lení si roztáhni ruce! Dobře, na to na střechu. Jo. Jo, určitě, určitě. Nebude to nějak dál šahat. Je to hodně, no. Nic tam toho není.